Obyčejně postačí modlit se, šít a plést a pěkně milovat, jaký to káže čest. Tenhle váš plán mě opravdu až leká. Vždyť v žádném případě vám nepřinese zisk s ženou se oženit. Je přece strašný risk. Byl krásný den. Šla jsem šít na balkon. Skloněná nad prací zvedla jsem oči. V tom šel kolem mladý muž. Váš dům je bezpečný. Vám, jenom vám věřím. Jenom vám, Anežku, do rukou svěřím. Můžu se spolehnout. Částí mne samého staneš se ještě dnes. A tím ti svěřuji svůj život. Svoji čest. Víte vy vůbec, co na vás potom čeká? Pomůžete mi tedy? Ještě velmi rád a hned! Každý by na vás mohl prstem ukazovat. A proto to musíme vyřešit společně. Už hejska, nesmíte pustit víc ve slečně. Dala mi. Co? Znamení. Pak šla. Kam? Na zahradu. A? A otevřela mi. Co? Tu malou branku. Vzadu.